Den prevence 2023 byl opětovně pořádán městem Aš. Ovšem trošku pozměně ve spolupráci s řadou organizací, kterým se ještě později dostanu. Nicméně tento ročník byl trošku jubilejní, byl už 15. a dohodli jsme se na určité změně. Nejednalo se o standardní kulturní informační akci, ale jednalo se víceméně o informační kampaň pro základní školy a následně pro veřejnost, která byla zaměřená na veškeré problematické situace ve městě, které souvisely s tématem bezpečnost ve městě. My jsme letošní program chtěli udělat trošku jiný, aby měl co největší dopad na žáky a studenty ašských škol, takže jsme se zvali, udělali jsme harmonogram, kdy oni nám přicházeli podle různých časových úseků a připravili jsme pro ně 6 stanovišť a jedno bonusové, kde byly jednotlivé složky integrovaného záchranného systému. Ta třída vždycky přišla na to stanoviště, kde se dozvěděla informace od té dané složky integrovaného záchranného systému, plus pak probíhala třeba krátká diskuze, nebo se studenti a žáci na něco doptávali, co vlastně je třeba zajímalo. Plus jsme pro ně připravili takové průvodky, kde na jedné straně byla mapka s těmi stanovišti a na druhé straně byly vlastně otázky, na které měli v průběhu toho celého dopoledne zjistit odpověď. My jsme chtěli oživit celý park Sadu míru. V podstatě jsme ten prostor zaujali celý. My tady dole kolem letního kina a v jeho blízkosti i mimo pozemek, který spadal pod Laritmu. A vlastně tím, že s námi společně byla druhá akce spolku Bejače, kdy jsme se v průběhu domluvili, že tu akci spojíme dohromady, oni byli jedna z těch částí, tak vlastně bylo to roztaženo až do toho areálu hasičů a záchranné zdravotnické služby, která je na okružní ulici. Takže jsme v podstatě ty skupiny a třídy se trousily po celém parku a celý park se tím oživil. Ty, co přišli dopoledne, byly to většinou školy a školky místní i okolní. Pro ně bylo připravený kostra první pomoci vzhledem jejich věku a to, co by měli umět už ze školy. Na to je připravovali naši kolegové ze záchranky, mohli si vyzkoušet různé věci tady, vybavení ve vozidle skouknout, mohli si vyzkoušet v podstatě základy první pomoci a tak dále. Odpolední program, ten už je takový volnější, je to pro rodiče i s dětmi, aby trošku oddechli na začátku školního roku, aby se tady mohli trošku pobavit, dát si něco dobrýho, i se možná něco dozvědět zajímavého a tak dále. Museli jsme to udělat tak, aby si vlastně přišli na svý, jak malí, tak větší, tak i dospěláci, takže pro ty nejmenší jsou tady nějaké takovéhle zábavné hry, které si tady mohli vyzkoušet i v rámci soutěží, za který byla sladká odměna a něco na památku. Pro starší bylo tady připravený střelba, je tady i nějaké malování na obličeje, tetovačky a tak dále, což docela frčí. A potom pro, řeknu, všechny věkové skupiny, je tady možnost dopít si buřtíka, dát si tady dobrý gulášek, dát si tady točenou limonádu, kafíčko. A říkám, je to spíš o to, aby trošku vydechli i s dětma, aby si to tady užili a hlavně, aby jsme si to užili všichni i my, organizátoři. Na akci se podílel záchranný integrovaný systém jako celek, záchranná služba, hasiči, policie, městská policie. Měli jsme tu i spolek Bejáči, pomáhal nám Kus Fénix, Dům dětí a mládeže, Týnci a možná řada dalších, jako Rozkoš bez rizika, Kotec a podobně. My jako studentský parlament jsme zde měli také stanoviště, kde jsme měli různé sportovní věci, jako například skákání v pytli, házení frisbee, ale také například moderování, kde jsem já s mojí kolegyní Barčou moderovali tu akci, ptali jsme se různých lidí na kvízy, otázky a dále. Poděkuju všem, kteří se na tom jakýmkoliv způsobem podíleli, kteří sem přišli, hlavně poděkovat všem dobrovolníkům, kteří tady vidíte ve žlutých tričkách, kteří spadají pod spolek Bejače. Děkuju vám všem. Nebejt vás, tak bych to asi v životě takhle nedokázal. Cílem bylo preventivně působit na všechny cílové skupiny v Aši, v dopolední části na základní školy a v odpolední části na širokou veřejnost. Myslím, že tento rok akce Aš překonala naše očekávání. Víme, že v dopolední části nás tu navštívilo asi 600 dětí a v odpolední minimálně tak 200 lidí nám tady prošlo. Zásadní je, že akce byla platná ze sportu města Aše.